Takže čau lidi, já vás vítám u našeho prvního let's playe ze hry Shakes and Fidget. A bude to let's play spíš takový představení, protože je první, že jo? Co jste asi pochopili, když jsem řekl, že je to první let's play. A první by se vám chtěl ukázat arény a je to vlastně můj první účet a je to kouzelník. Vlastně tu 11. Bum. Tak a hospoda, tam nemám teď prostě nic moc. Nějakou nahou kněžnu. Ježiš, vám se tady předvádí. No a jak vám ukážu výbavu, mám takovou na nic. No vidíte, že je to kapuce slabo, tak je to jasný, že jsem slabo. No tady omrzenová rouba pracovníka chladírny, to je epic a dává štěstí dost, což je dobrý. No tady jsou rukavice, ty jsou pro mě na nic. Obratnost výdrž, to je dobrý a pak tady mám dobrou hůlku docela. Docela jo, uvozovka. A pak tady mám inteligentního rybu. Inteligentní rybu, já nevím, jak bych to měl říct, prostě rybu. Plechovní prsteníček severských tůr. Výdrž 10, síla 6, inteligence 4, no a ten prsten je docela na nic, až na tu. Já na podzemí, to jsem ještě neporazil té kostlivce, já vím, jsem lama. Tak. Já co tady máme? To je špatný. To je taky špatný. No, to je výbava teda. Helmička. Já nemám jednu običku, jo. Špatný. Ne. Tak. Můžeme zkusit to podzemko, ale nevím. Nezvolíme. Štěstí. Obratnosti, já dáme tam určitou sílu a máme určitou obranu proti němu. Tak. A dáme to podzemko. Halo? Já nevím, jestli se všiml, já má jednu hubu tady a druhou má tady. No to je jedno. Au. A nevím, kritik, je ti to jasný? Kritik? Ne. Au, no ale... No hlavně, že ty si dáš kritik, víte, mě ani nenecháš. Ty si hajzl mrňavej. No a to by bylo z toho už všechno, dáme si akorát quest, akorát přemýšlím jaký. Tady... Začínáček, to 3, takže... Ten var. Můžeme se přesunout na náš další herní účet a to je var. Je to topline 007 a je z kulamičky. A vedoucí je ocas. Profík tady je nějaký, to jsem ještě neviděl, no tak to je dost dobré. No a pak tady je ještě Kiri s ním trouby, to je ten vedoucí. Počkat. Tady je Ondra. Jasně. Tak vidíte, že to je docela dobrý. Arenku. A mi tady nechám. Opakovám. A tak to nějak hodně bukuje. Normálně za 33k, jo. 31. No, 10. Co mi dám? Takže žádné doslání přes chvilku. Můžu mít frost, power. Máme album 161%. A celý je plněný. Máme duchy. Jedno. Můžeme se vrhnout na zbrojení se podívat. A já tady jsem rozkakal vlastně. OK, obratnost.
Co dělá inteligence pro mě? To taky hodí. Je, však se šužnu. Podzemí, asi jsou vypredače hrozný. Tak. 3, 2, teď. Zablokováno, dobře, ne? Ne, tak nic. Špatně. Dobře. Dobře. Špatně. Nebo se nám Elika. Sílu. No. No. Tak alias. Nic moc. Tak. Tak. Ne, on pro mě čuká zlola. Jasně. Nějaká mamina 22, asi mě podívá. Co nás to pozvala? Mamina 22. Vy 222. Mamina 222. 142 nás pozvala. Woohoo! Já formální věcí. Já moc nevím. Jako vidět, že nemám tady to. Krtič draku. Tak nevím. No, já se... Co chtěl? Byla ještě jedna věc. Tohle. Dobrý. Mám svět jedna login. Ale ne. A přihlásím na účet. Co řeknu? Tak to má. Úroveň 20. Ich mod. Oh, klar. Au. Pučka. Si jdeme houbiček. Jedna houbička. Jedna houbička. Tak chvíle využije. Využije.
A doufám, že dobré. To jsme neudělali moc chytře. OK, a můžeme smutnit pod zemi. No ale tak vidíte, jak on bere hoď, jo. No. Hajzl. Jen 6 jsme nedostali. Ariel, Dave, co si? Teda, co si? A. E. O. I. O. Tak. A teď máme Pekelopíra.